Takže čau lidi, já vás tady vítám. Jak jsem dostal teda nějaký komentář, tak jsem si tady vyrobil svět v survivalu. Už jsem ho bohužel hrál. Doufám, že vám to nevadí. A tady jsem si pro vás něco připravil. Takže jednu noc už jsem tady strávil a minule mi tady vybuchl creeper a zdestruktoval to tady. Takže jak můžete vidět, tady je náčin destruktace. Takže hned jak natěžíme pár... Tady vidíte sníh, jakmile natěžíme sněhu pár, aby jsme měli čím házet v noci, tak půjdeme dál hrát. Takže tady, jak vidíte, tak těžím teď sníh. Až bude noc, tak se nám bude hodit. Ještě nemám bohužel postel. Jedna vlna mi schází. Takže dál posílejte lajky a takže došla lopata a to je konec sněhu. Tak a teď se podíváme, kolik toho sněhu máme. Takže tady můžete vidět to, kolik máme sněhu. Potom vám ukážu věci, můj dům. Tady je můj dům, skromný malý. Takže tady jsou věci, co jsem... zjistil a našel. Sněžný koule si tam dáme, teď se nám budou hodit na noc. Takže, pro ty, kdo by chtěl vidět tady, kolik mám co mám v inventu, ale ještě vám teď ukážu něco takovou moji farmu, co si teď tady jsem si vyrobil. Tady pěstuju dýně, i když moc nerostou. Já musím zkusit něco jiného. Takže zkusíme to zasadit blíž u vody. Tady zatím... takže dál tady jsme to schytali. Tady voda teče nádherně. Takže a nahoře tu farmu chci vyrobit farmu. Takže dále vám ukážu, jak ta. Takže teď půjdu nahoru a vyrobím si kýbl. Jak jste mohli vidět, tak už mám 3 železa. Kdo si nevšiml, tak tady jsou. Mám obsidián. Jak vidíte, jedna vlna mi furt schází. Udělám si kyblík. Udělám si kyblík, abych mohl nabrat vodu. Takže jdeme dolů a jdeme si pro vodu. Ale smívá se nám, no to je horší. Ale aspoň budeme mít po kom házet. Takže já jdu nahoru. A pro diváky. Tady si vezmu koule. A pár brambor, kdyby jsme měli hlad. Koule? Takže jdeme nahoru. A jdeme demolovat příšery. A jdeme demolovat. Takže tamhle, jak můžete vidět, je vesničan. Ale, že to opravdu něco dělá. Vidíte? Takže dál vám tady ukážu, jak tady bude ta farma stát. Takže farmu začnu stavět. Přibližně takhle nějak. Takhle. Jak můžete vidět, jak si mnozí všimli, tak jsem to namířil k tomu. K domu. Takže tady bude kus farmy stát. Takže dále tady ukážu. Takhle. Spider. Tam máme Spidermana. Jak můžete vidět, a potom na to si vyzkoušíme naši dělostřelbu. Zásah.
zásah, vidíte. Nádherně Spider-Man se nechává umrtvovat. Zásah. Zásah. Takže Spideyho už asi to, Spider-Man, to už necháme na pokoji radši. Nerad bych teda byl opravdu, bys nám něco udělal. Takže tady teďka musím tohle vyrobit. Farmu, zbytek naší farmičky a to šlo nám hlína. To nevadí, vykopeme si. To nám tak akorát vyzbyde. Ve dne musíme ještě trošičku hlíny přidělat. Tady máme hlínu. Tady máme hlínu. A tady. A tady to končí. Ne, nekončí. Tady si doděláme. A tady, jak můžete vidět, tak už to teče. A teď jdeme udělat farmu. Tady máme naší farmu, farmičku. Takže, tady si musíme dodělat tyto farmy. Máme tady štěstí, že to tady takhle vypadá, že aspoň budeme pěstovat, co? A budeme mít hodně moc chleba. Se podíváme na naše dýny, jak pak rostou. Pojď. Dýně rostou. Takže. Teď jdeme dolů a půjdeme se podívat na to, co tady máme. Takže dřevo, dřevo. Uděláme si lopatu. Tady budeme mít. Dvě lopaty pro případ, že by se jedna rozbila. Tady jedna, druhá patří do mrazáku. Tak, tady máme dřevěnou sekiru. Štěrk si můžeme prozatím schovat, ten nebude petřevovat. Tak, a teď. Pro ty, kdo chtějí vidět, jak vypadají sněhové bloky, tak tady. Nejde už pro mě zpátky, takže. Kolik mám dní? Takže. Sněhulák. Kdo by chtěl postavit sněhuláka, tak sněhulák se dělá jednoduše. Dáte dvě kostky sněhu. Takhle. Dívejte se. Takhle, akorát na sebe, tady by ještě měla jedna být. A na to dáte dýni. Akorát já, protože tady nemám dost místa a nebudu teďka utrácet dýni, tak tady vezmu kostky a půjdeme házet po sněhulác, po těch, po příšerách. To.
Tam můžete vidět zombie lítající okolně se zombím. Zombie nás teď moc nezajímá, bych pravdu řekl. Alebo... Jak můžete vidět, tak tady bombardace pokračuje, akorát... No, co se nevytařilo. No. A do rána je asi docela dlouho. Takže, tak se podíváme. Je zajímavý ho. Tam můžeme... Takže pro ty, co chtějí, tak můžeme dál házet koule. To zajímá. Máme jich tady ještě pořád dost. Takže vezmeme, že se teď trošičku vytvořili. Ne, to si nic nehodlávno. Chtělo bych se říct. Jdeme s tím. Tamhle můžeme mít už jak začíná vycházet slunce, to je dobré znamení. počkat až... Je krásně, takže asi... Půjdeme dolů. Tamhle můžeme vidět zombie. Moje zelenina! No on mi leže do zeleniny! No vidíte to? On mi leže do zeleniny! To je moje zelenina! Ty čoráku! Běž si pro svoji zeleninu! A vidíš, ha! Kdo je tady pánem? Minecrafták vždycky vítězí. Pojedeme naším... ...no uhlem. Tak a půjdeme teď dolů. A ven. Takže... Oh! Pane bože. Blk. Fuj. To smysele. Vezmeme si na něj radši meč. Vlk je mrtvej. Mrkev se nám urodila, příliš práce nechtěla.
tady na vesničana, jak si pamatuju, tak se to mám udělat nějak takhle. Ano, funguje to, jak vidíte, vesničan je očarovaný. Nebojte se, není to umírací, skoro. Trvá to, je to jakoby paralyzer. Tak, docela dobře to funguje, jak jste teď viděli. Abyste mi teda věřili. Takže tady. Můžeme vidět Spidermana. Podíváme se, jestli jsme si vzali kyblík. Vzali. Tady si vezmeme kyblík. A musíme si vzít nějaký vodu. Výborně, takže vodu bychom měli. Teď už si jenom natěžit nějakou tu hlínu. Hlíny tady je hapaděj, jenom se stačí pořádně porozumět. Pro ty, kdo by chtěli, abych natáčel v kreativu, tak mi napište do komentářů, co se vám víc líbí, abych natáčel. Napište, jaký je video. A snažte se, doufám, že mi dáte dost lajků, abych mohl pokračovat. Takže tady, teďka, půjdeme dělat farmu. A takže já dojdu do domu a budeme asi muset končit. Takže pro konec vám ukážu ještě naše dýně, opravdu pokročili. A čau čau!